Not to you. Okay, když jsme to bylo na jízdě. Kudy můžete? Tady doprava. Pojď. Ještě jednou nebo ještě jednou? Jo, ještě jednou. Tam to náme, Lukáš, tam. Tady. Radku. Tady bych poprosil ten disk trošku na stranu, aby jsme mohli pracovat. Promiň. No ne, že jedete, že ukončíte. Jo, že do hajzu. No. Že jedete do, hajzu. Tak jo, chlapy, balíme, jo? Jo. Na natáčení. Já už se nemusím bát. Já jo. Ty, a proč jsou tak daleko? Já bych se do toho auta bála vůbec. Jak je přidělaný? Aha, výhodně. Máme tady ještě šlo. Tak jdem.
Hele, my bychom to jako nejdřív v rychlosti prohlídli, a to nemůžeme, protože nemáme lano. No. To, že bychom pak se po tom prvním ohledání těch lidí se pokusili ta úplně zabezpečit třeba lanem, nebo nějak, aby proti tomu pádu. Ono to klínuje, dobrý. Jo. Ale tak, ale já jsem byl do tady, takže bychom se rozdal kuli, jeden batičák, druhý baterku. Ten se kouká podraněný, druhý ten budeme taky na to. Na operačním výdávost se teda jedná o dopravní nehodu se čtyřmi zraněnými osobami, na místě se zraněné policii a vlastně ještě. V pohodě u tebe, dveře jsou, vydáš si to? Jo, vydám si. Boční dveře jsou zašrotovaný, ty nejsou hodiny. Zvoláme záchrannou službu. Počkej. Zadní sprej a napiš tam ne. No. Takhle to bude. Někdo mladej, vole, pohyblivej. Lukáš, Lukášem. To je nejvíc nemocnej, vole. A je drobný, Lukáš. Sníš tak? To je ještě uchaná, vole. Já jsem po lékárničku. No, zde mám něco. Volí vás něco? Hele. No. Cože? Dáme první dále skutě hodnou, ty přední dveře by měly jít otevřít. Nejdou. Ty říkal zadní, že nejdou otevřít. Tak který? Bylo to špatně dohodnutý. Tady ty máte otevřený, ty jdou otevřít. Jediný. Tady ty nejdou. Žádný. Žádný dveře. Takže začne první z tohle, jo? Kdybychom jí dali límec, kdybychom ho měli. No. To by je co? Kucho tě bolí. Jo, to odsekneme. Hele, máš no. To první rámci, když jsi pomoct, smutíme to. Nemůžeš mít otevřený okýnce, abych se tam dostala? To nevím, jestli jdou stát. Jsou zpičky. Zklopíme, jo? Zklopíme, jo? Tak povědejte, co jste zjistili? Takže tady jsme zjistili, máme těhotnou. No, no. Tady spolu poranění hlavy, přiložili jsme, jo, vím. Bolest ucha, přiložili jsme polštářek, aby to nekrvácelo z ucha, jen tak zlehka. Chlapec má krvácení z ucha, takže to může být poranění hlavy, ale prostě první úderu tady mezi pedály. Takže my vzhledem k tomu, že můžeme připravovat, zatím vytáhneme tuhle, jo? Hele, podejte nám nejdřív nějaký páčidlo. Dobře, tamhle leží páčidlo, Petře, tamhle, jakože bys mi podal páčidlo, ten klíč, je ten klíč, ne? Nemají, ne. Páčidlo. Jo, super páčidlo. Lůžky. Tak a my si tady nejte svý kus, jo? Tak jo, tak Petře, prosím tě, vle s náma, podej mi, jo? Já jsem tady připravil úložný pracoviště, tady jsem zatím dal lékárničku, dostal jsem deku, jo? Nasadil jsem jí límec. Límeček už má kolem krku, slečna. Kolega, i přijdu se tady, ani nějaký krušu. Ona se mu vůbec nespolupracuje. Když je bezvědomí, ne? Myslím, že se směje. Radku, je tam ještě někdo pomlej? Co, nemá zaklíněný nohy? Tak počkej, přidržím ty nohy. Radku! Ale podržte to, tam leží trubka. Já jdu pro ní. Takovou trubku, vole. Já myslím, že jí veme. Jdem. Tady slíknu mezi tím. Počkej, drží. No, drží. Máme tady to vyvádí. Počkej. Máme tady nosička.
Tak. Teďko budete dělat učení. Zdravá je rýchlo. Takže, tep má. Zdravá. Vnec, takže ji zakrýjeme a asi bychom měli už do stabilizované polohy. A to radši jistíme. Má to zraní. Tam říkali, že bezvědomí má zpítet. Kluci, jeden tam zůstaňte u ní a... Já jsem slyšel krvácení sluška. Jednou říkám spod na lebeče, tak s ním můžu dát. No tak to jestli mi třeba zlomenou. Jo, takže krvácí teda sluchá, takže s ní nebudem prostě, já to mám prostě nebudem si teda hýbat. Radši jo. Je přikrytá, já ji tady budu kontrolovat a... To je nejlepší práce, jo, kontrolovat. Malíno. Je tam ještě někdo? Co? Ne. Dobrý, jsme tady tři, ne? Díky, jo? Ne? Jo. Pokud možno potichu. Nemáš jméno, čo? Nebo počkej, zůstaň tam. Nemí ty nohy, asi má něco zůstaň. Voda porodí. Voda porodí rotejrou. Uložte jí a jenom ke mně. Kresím přeboru, rotejr. Otec byl Brazilec. Uložte máme jednoho. Jeden ke mně, pojďte sem Petě lidem. Dej mi to Petě. Aleši. Já jsem tady na stanovišti, jako ten... Petě zraní. Říkali. Ne. Akorát, že... No, Vašek říkal, že šťouchana. Já šťouchana. Nic jiného nemám, mám to rozdělat. Tak kluci, co je tady? Rozdělej to. Co s tím budeme dělat? Já bych to rozdělal a odvázal bych tě zraním. Zbytečně to nerozdělávej. Nerozdělávej to, ne. Ale pokud by to byla otevřená zlomenina, prostě jí to zafixovat. Jo, ale co jdu? Podat. Ruce, můžeš hýbat rukama. Můžeš hýbat. Jaký má to když hýbat? To bylo chytám. Ale my ti pomůžeš nám? No tak je to nebolí nic. Posahal místo, kde je to tu nejvíc. Ale to teda nevím, jestli to má být otevřená nebo ne. Otevřená. Aleši, pojď tím na chvilku pomoc. Takže to jsme... Co nebo uchneš dozadu? Dobrý. Můžeš se hýbat, tak zkus pomalu. Co bylo to zrovna? Já mu nasadím klepeta. V klidu. Tam je kluči na ten útek, ten už je tady. Ten je v těžkém šoku. Jo, za autem. Předán záchranní službě. Já tam jsem nebyl, tam jsem Máňa. Proto jsem jí nevinnoval nějakou první. Kdyby něco máme pod ním deku, jo? Náhradí nemáme. Já bych vlastně nebyl. Pořádku. Dobrý. Jo, tak. Nechte ho. Teď si zvěří, kam chceš, ty. Počkej, pojď. Peru, odjezd! Verčo! Kam to si zapšil?
To vyndávání, že to umím. Ježej, na ten balon někdo upadne. Hele, a tady už to vyřešili. Co? Já nevím. Takový pohled. To je na nás. Já jenom čekám, kdyby se tohle dětí páteře, ale... Jo, zákraka u nás je přehodní kam víš. Žebřík, anebo za záchranky do sutka. Sutka. Přímo sem, že jo. Měl bys to zvědavu. Volíte něco?
Pavel se mi postará a půjdem dál. Necítím nic vůbec a to je úplně. Prosím, pomožte mi. Co tě bolí? Co ruce cítíš? Ne. Necítíš? Hlava bolí? Trochu. Dobrý. Tak dáme jí mé. Pokaž lehý a půjdeme. Poraněná páteř. Tak jo, papi. Proud nech na zemi. Vezmeme jí. Můžeme se držet hadičky a půjdeme zpátky, jo? Vezmeme jí s tou nezpůvěry. Asi šoupa po zemi. Bude šoupa po zemi. Svoji s těma svýma zádama. Tady požár.
pořád byl u vás. Ta přeci, tam jsou ještě dvě místnosti, ty dobré, aby se to zase rozdělo, Romani.